Takže čus. A dneska se podíváme na jeden komentovaný replay znova. Jedná se o Tankary, což je 8čkový prémiový japonský TDčko na Lakeville. Není to úplně žádná, předem řeknu, není to úplně žádná jako extrémně dobrá hra, ale myslím si, že tady v té hře je krásně vidět, jak důležitý je si schovat HPčka do konce hry, do late gameu, do kterého si myslím, že se spousta lidí ani nedostane. Ale pokud si ty HPčka podržíte do konce hry, tak vám to hru může ve spoustě případech vyhrát. Právě jenom to, že jste si udrželi HPčka. Jo, a tohle je jedna z těch her, kde je to fakt krásně vidět, jak důležitý to je. A já jsem tady teda samozřejmě zkoušel blending do toho klasického bushe, jelikož jsem se tady nerozsvítil, tak jsem věděl, že ten light tam není. A tady ten blend, co jsem posílal do toho křoví, tak trefil, by the way. A teďka jsem se rozsvítil, takže už jsem věděl, že to LTčko tam dojelo. A počkejte, já nevím, kam mi zase zmizel crosshair, když už jsme u toho, asi o tom hodím zpátky jenom. A ať to vidíte. Jo, takže tady už jsem věděl, že to LTčko je v tom buši. Tady jsem teda si popojil zpátky, ještě si rozsvítím znova, protože jsem si říkal, že pokud najel třeba do toho vpravo, tak se tady nerozsvítím ale když jsem se rozsvítil tady, tak už jsem věděl, že to LTčko 100% sedí v tom klasickém buši vedle toho kamene, takže pokud se tady rozsvítíte a víte, že ten light tam je, tak je lepší si zajet semka do zádějc, protože tady mezi váma je strom ještě a on vás přesto nerozsvítí. Jo, tady trošičku issue, protože moje myš moje pravý tlačítko na myši odmítá spolupracovat. Občas. Takže mi tady párkrát ujel crosshair. A ten první blind netrefil, ten druhý už trefil. To uvidíte v zápětí. Protože ten blind byl hodně hezoučkej a to LTčko jsem ještě zapálil. Takže on se tady skoro za litr zahořel. Jo, takže v tuhle chvíli tam máme nějakých 14 damage jenom na blindech. Samozřejmě, pokud můžete a znáte pozice na mapách, tak blinděte co nejčastěji, protože vám to může dát na konci hry spousty damage navíc, o který ani nevíte. A tady s tím, že tady umřel ten light v tom buši a jejich mid byl mrtvý a my jsme pušovali hodně to město, tak já jsem si říkal, že tady už pojedu hrát z toho středu, že se náhodou něco nerozsvítí. Oh shit. Thank you for the raid, man. Thank you, man. Takže jsem si říkal, že tady prostě chvilku počkám a uvidíme, uvidíme, co se stane. Tady se nic nedělo ještě. Zdravíčko, jdu si dát tobě tak hezky chilluji. Díky, šéfe, díky. Díky. Jo, takže já už jsem se tady rozhodl, že pojedu tím středem. A uvidíme, co se tady z toho ještě vyklube. Já jsem si tady říkal, že už teda najdu na tady ten jejich horizontík, že třeba uvidím na tu fázi nebo něco, což se úplně nestalo. A tady jsem čekal, jestli se rozsvítí ten burák nebo ten panzer. Zábětí se tady rozsvítilo střevo, to střevo se tady rozsvítilo ve chvíli, kdy já už jsem si říkal, že jako odjedu, protože jsem viděl, že prohráváme hodně tu bažinu. Když se tady to střevo rozsvítilo, tak já jsem řekl, že si tam ještě dojedu dát jednu příjemnou ránu. Protože proč si ji nedat, že? A tady už jsem se teda rozhodl, že prostě odrotuju zpátky, protože tady už pro nás není jako nic moc, co bychom tam mohli dělat s tímhle tankem. Ta superstruktura není úplně něco, co má jako 300 mm pancíře, takže hrát to tak jako frontline taky úplně nejde. A tady jsem si teda říkal, že už jako odjedu, že pojedeme defovat tu bázi. A já jsem úplně nevěděl, jak to hrát tady v tu chvíli, jo, protože
my jsme pušovali tu jejich bázi, ale z té jejich strany se ta báze hrozně lehce defendí. Takže tam pro mě byl trošičku issue v tom, že já jsem nevěděl, jak to zahrát, protože jsme nemohli pušnout bažinu, kvůli tomu, že tam bylo mino a zároveň oni nemohli pušnout tu bázi, protože oni tam měli pobraný pozičky. No takže já jsem se najel tady do toho klasického buše, přes který oni vás nerozsvítí, pokud si z toho uděláte double bush. A tady jsem tu střelu držel co nejdíl, nechtěl jsem jí vejsnout na tu E75, protože jsem si říkal, že když bouncene, tak já prostě budu minus ránu a ten typ tam projede, nebo potom projede ta E75. Tady to byla, si myslím, hodně šťastná rána, při který jsem se z nějakého důvodu i rozsvítil. A kdyby tam padl high roll nějaký, tak ta E75 už byla mrtvá, jo. A tady jsem přemýšlel, jestli tam teda hodit Hčko, nebo tam hodit goldový APčka, kde jsem si říkal, že si píkne, tak to Hčko by ho mohlo teoreticky dopnout. A což v zápětí ani jako nepíkne, takže tady teďka je fakt dost dlouhou dobu jenom taková jako přehazovačka u toho a tady jsem si říkal, že to mino bude blindit 100%, takže jsem si zajel zpátky. Tady si teďka hrozně dlouhou dobu nic jít nebude, takže já to tady můžu úplně v klidu zrychlit. Jo, teď si všímejte, jak to TTčko jezdí furt z toho středu tam a zpátky, já vím, že on se snaží být tak nějak jako aktivní a taky asi úplně neví, jak to má zahrát, ale jezdil tam jak maniak. Takže tady se furt jako nic extra nedělo a naši na té bázi pomalu vychcípali a najednou vidíte, že my vlastně prohráváme. Na hápka nevím, jak to je, protože samozřejmě hápka to ukazuje jenom v renderu, který tady v tu chvíli a tady nemáme. Jo, takže já jsem úplně nevěděl, co tady teď dělat. Já jsem si říkal, že buď to pojedu přes město a pojedu zkusit s nima hrát tu bázi, anebo prostě budu hrát kolem naší báze a budu doufat, že to prase bude hrát jak člověk. Jo. Takže tady se fakt ještě docela dlouhou dobu nic extra jako nedělo, takže já to zase zrychlím. A tady jsem se teda rozhodl, že si trošku popojedu dopředu, s tím si tady nebude moc nějak zahrát. A tady, když jsem viděl, že to VKčko, že nám tam umřela na té bázi ještě ta IS-3 a že to VKčko na tom jde samotný, tak já jsem se rozhodl, že mu tady zkusím nějak pomoct. Samozřejmě hrát přes střed tady v tu situaci by bylo hodně špatný, jo, protože z toho středu toho tolik neuděláš, takže já jsem si najel na takovou pozičku, kde jsem si říkal, že pokud tam bude mít ten leve trošku lepší posádku, tak je dost možný, že mě rozsvítí, ale ono se to nestalo. Jo, a tady odsaď ty tam krásně vidíš na to, takže tady jsme dopili tu IS-3. Teď se tam rozsvítil ještě burák. A tady svítilo to léve celou dobu. A tady jsem se už hodně bál, že mě rozsvítí, proto jsem začal tak jako popojíždět dopředu dozadu. Jsem si nebyl jistý, jestli mě necvakne náhodou. Abych zbytečně nedostal damage. Tahle rána tam zaletěla hodně špatně. Tady naše prase na té bázi dopl tu S75, ale teďka bylo na reloadu. A já jsem tady hodil Hčko, protože jsem si říkal, že bych tím Hčkem ho možná teoreticky mohl dopnout za to kilo. A teď se koukněte, co se na té mapě děje, jo? A on to pauznu. My máme Mino a Emila v bázi. Burák tam pušuje tu naši TL1 a je tam léve. Takže já jsem si tady v tu chvíli řekl, že pokud oni najeli double do toho capu, tak já prostě musím zkusit nějak začít hrát tu bázi, jo. Nevěděl jsem moc jak, protože když se kouknete na ten kruh, tak já jsem v dohledu jak Mina, tak Emila a ten tank nemá úplně nějak jako extrémně dobrý kamo, jo. Takže jsem si říkal, že to tady musím zahrát tak nějak jak člověk, abych se nerozsvítil na nějakém krosu. Protože bych mohl dostat pěkně rozstříleno, takže já jsem se najel tady za ten šutřík, kde jsem se samozřejmě rozsvítil. A ten Emil se mě tady naštěstí nevšímal a to Mino taky ne. Tohle to byla hodně nešťastná rána, protože ona tam zalítla nějak blbě asi do pásu toho Mina.
tady jsem dostal ráno od toho leva, dopl jsem Emila. Ale jakož jsem věděl, že ten level jsem zkusí ještě aspoň jednu ránu, tak jsem si zahal ještě do zádějc. A teď se koukněte na to, co já jsem v tuhle chvíli udělal. Tohle je hrozně důležitý, abyste, pokud se dostanete do takovýhle late game situace, používali hlavu. Je to hrozně důležitý, protože ten manévr, co jsem tady udělal, tak nám tu hru vyhrál. Jak můžete vidět na té mapě, tak to TTčko jede zase zpátky na naší bázi. Svítí mino kousek od našeho kepu, na jejich to leve víme, že je někde na středu, jo. A víme, že ten burák tady v tom městě dopl to TLCčko, to TLko. A já jsem věděl, že v tuhle chvíli ten burák nepojede hrát bažinu nebo něco, jo. Že pojede městem dál, takže já jsem tady prostě zkusil jednu random ránu. Automaticky jsem tam loadnul Hčko, protože jsem věděl, že ten burák 100% přejede a bude chtít hrát tady z toho rohu a bude si myslet, že já ho tam nebudu čekat. Takže oni se tady oba dva rozhodli, tady ty naše tanky, že pojedou pušnout to mino. A já jsem si tady říkal, naše TTčko je na 1700 hápkách, tak tykne jednu od mina a to mino dopne to prase. Což se nestalo a nevím, co tam dělali absolutně v té bažině, to mino to tam vyhrálo. A já jsem věděl, že ten burák prostě pojede tudy, takže já jsem mu jel naproti. Teď samozřejmě koukněte se, tady se rozsvítí burák, samozřejmě tohle to byla rána, kterou já jsem musel zkusit. Tady jsem dostal jednu a zrámoval jsem ho za 4 kila, protože samozřejmě ten tank není úplně pomalej a něco to váží, takže tady jsem burákovi stihnu dát ještě jednu. A tady jsem teďka hodně přemýšlel a tady v těch endgameových situacích je to hodně o takových jako mind games, jo. A já jsem nevěděl moc, jak ten burák bude chtít hrát. Já jsem si říkal, že pokud on se v tom městě tady takhle otočí a najde mi znova dozad, tak já tady s pravděpodobností umřu, jo. Ale pak jsem si říkal, že když jsem viděl, že oni prohráli v té bažině a 1v2 a tou minu nedali ani jednu ránu, tak ten burák nepojede tím městem. Takže tady jsem poslal ještě ránu, dopl jsem toho leva. A tady to teďka zrychlím. Teď se nemusíte koukat na to, jak se to courá. Tady to mino najelo do kepu. A já jsem v tuhle chvíli hrozně moc doufal v to, že ten burák pojede středem. Že nepojede přes to město. Říkal jsem si na to, že by rotoval do bažiny, úplně je kravina, protože ty francouzský tanky mají strašně špatný odpory, takže tam to určitě nepojede. A jak vidíte, tak tady se rozsvítil burák a jel ze středu. Tohle to byla z mé strany hodně šťastná rána, jo. Vůbec ne, že ne, tohle to byla hodně šťastná rána z mé strany. A tady se ukázala ta situace toho, že je dobrý si ty HPčka fakt podržet do konce hry, protože jak kdybych tady měl míň HPek, tak už jsem byl mrtvej. Mně zůstalo 5 životů a mohl jsem schytat ránu od toho mina. Jo, teď jsem si říkal, že tady přes ten bush to budu hrát, ale on se tady z nějakého důvodu nerozsvítil s tím minem. Což jsem si teda říkal, že jestli tam jako hraje maskovačku, nebo proč tady na 280 metrů nesvítí. A tady další rozhodnutí. Já jsem mohl jet samozřejmě dopředu, kolem toho kamene, ale já jsem věděl, že pokud tam tudy krosnu, tak on mě z největší pravděpodobností rozsvítí a bude jsem samozřejmě předmířený, protože bude vidět, odkud jedu. Takže já jsem tady huggle jsem tady redlineu, s tím, že já se potřebuji dostat blíž k tomu kepu a hrát přes buď tady ten bush, anebo tady ten bush. A semka se dostanete bez spotu, pokud někdo stojí v kepu, jo, a pojedete po redline. Takže já jsem se najel tady do toho a jak vidíte, tak to mino čekalo, že budu pikovat z toho druhého bushe. Takže já mu tady dávám ránu. A on tady zazmatkoval podle mě a zkoušel tady urvat takový dost jako flick, který mu nevyšel. A teď já jsem říkal, že potřebuji zase trošičku si zahrát s jeho hlavou a buď musím piknout zprava nebo zleva. Ale on vyjel z toho kepu a rozjel se tady. Měl to blbě předejmený a já jsem ho tady dopl. Jo, takže myslím si, že tady v té situaci je krásně vidět, jak důležitý je si podržet HPčka do konce hry, protože ty HPčka vám v dost situacích můžou vyhrát hru. Jo, jenom ještě výsledky vám ukážu. Výsledky byly takovýhle.
Takže na papíře jste viděli 4100 damage, ale na konci hry to bylo 6000, protože samozřejmě 509 do toho SUčka a 930 do LTčka. To byly ty dva blindy na začátku a v průběhu, jak jsem říkal. Takže já si myslím, že za mě hezká hra. Že pokud jste noví u té hry nebo přemýšlíte, jak se zlepšovat, tak si pamatujte, že je důležitý si držet HPčka a je jedno, co hrajete za tank. Jestli je to light, u lightu je to ještě, bych řekl, tak 5krát důležitější, protože pokud hrajete nějaký otevřenější mapy, jako je třeba Malinovka nebo Prochorovka, tak i v takovém tom jako late gameu vy potřebujete mít lighta. Ideálně živýho a ideálně s hápkama, jo, a mně přijde, že hrozně moc lidí se snaží vždycky hrát hru na spot jako od začátku, ale spoustu lidí se neuvědomuje, že light je třeba mega důležitý a s nima přežít. Protože tady na těch otevřených mapách, když vám chcípá tým, tak vy tu spot damage naberete naopak si myslím víc z nějakého late gameu, než z nějakého mid a early gameu ty hry. Protože v lateu vás v dnešní době lidi neumí hrát lighty moc. Takže pokud jako jediný light přežijete do late gameu, tak vás prakticky nic neoutspotne v lateu. Jo, a tohle to byla zpráva od toho buráčka ještě, on mi napsal, že I hate you. A tady si teda ještě postěžoval, že to je druhý účet, ale pro mě to druhý účet není už. A takže burák z toho taky nebyl úplně nadšenej.